Čak jest lidi, já si říkám sir na curry verze 2.0 nebo jeho klon, kopie, nevím. Z nějakého důvodu si poslední dobou všichni myslí, že jsem klon síru na curry a že jsem takový sir na curry verze 2.0. Nevím proč, nevím z jakého důvodu, nemáme ani podobný hlas, nemáme ani podobnou tvorbu, ale když si tohle to všichni myslí, tak hádám, že bych tohle video měl uvést jako sám pan sír na curry, takže jelikož jsem v životě neviděl vůbec žádné jeho video, jakže vůbec uvádí ta videa? Dobrý den, dámy a pánové, no a dneska tady kompletně dohraju Minecraft. Tohle ne. Dobře. Takže dobrý den, lidi, já vás zdravím u dalšího videa, no a dneska se podíváme na něco, co jste ještě neviděli. Fuj, to je takový cringe. No prdele, že já jsem to vůbec udělal. Ne, dneska se podíváme na to, co já mám za problém s YouTubem, respektive s moderními YouTubery. Nemám osobně s nikým beef, nikdo mě osobně nějak nesere, polovinu těch lidí ani neznám, které vy dneska sledujete, jsou pro mě úplně neznámí, ale strašně rád nadávám na jejich tvorbu. A tak to některé lidi až tak popudilo, že mi říkali, hej Derku, ty jedna svině, co proti ním do háje máš? Teď oni jsou úplně v pohodě, teď jsou to super YouTubeři. OK, I guess. You do you, I do me. Hele, berte to tak, že já jsem ročník 2000. Je mi 22, já už jsem prakticky internetový boomer. Já už jsem ten typ člověka, který nesnáší ten humor, který, já nevím, z nějakého důvodu strašně zabavuje dnešní mládež a dnešní děti kolem 10 let života. Z nějakého důvodu mě to strašně vytáčí a nemůžu to vystát. Nevím, čím to je, nevím, proč už jsem jako děda. Nemůžu za to, je to věkem, svedu to všechno na věk. Pojďme si dneska tak nějak vypíchnout pár bodů, nechte mě obhájit si moje tvrzení, moje hlášky a všechny ty moje názory, které mám ohledně tadyhle toho tématu. A jo, jsem malinko nachlazený, mám malinko ucpaný nos a zatáhlý krk, takže hold, máte smůlu, chtěl jsem vám udělat radost a udělat video, budete tady mít tohle to a budete mě muset poslouchat, jak mluvím jako hurvínek. První věcí, která tak nějak mění kompletně ten YouTube, jak jsem ho znal já a jak ho znáte vy, je délka videí. Videa v dnešní době jsou extrémně krátká oproti tomu, co bylo dřív. Kdybych vám měl nastínit ty dávné prehistorické časy, když jsem začínal koukat na YouTube, tak dřív YouTubeři, jejda, takový krafák, to byly časy, ty vole, to jsem byl ještě děcko. YouTubeři mohli natočit třeba hodinové video, které bylo nestříhané, za 2 dny vydali další hodinové video a lidi na to koukali. Z nějakého důvodu, možná to bylo tím, že nebylo zase tolik obsahu na tom YouTube, takže nebylo moc na co koukat, takže lidi byli rádi, že vůbec nějaká videa mají. Sám bych nekoukal na hodinový nestříhaný obsah v dnešní době, ale jo, to byly ty temné časy, tak nějak vypadal i začátek mojí tvorby. V dnešní době já musím udělat 3hodinový záznam, a musím ho sestříhat do 15 minut nejlíp. Ideálně, po těch 15 minutách totálně opadává veškerá soustředěnost těch dětí a toho publika. Ideál je, když to zvládnete dát třeba do nějakých 8 až 10 minut, to je potom kvalitka. Ale abych řekl pravdu, některé fakt dobré scénky tadyhle kvůli tomu musím vystřihávat, protože jsou hold tak dlouhé, že by u toho nikdo nevydržel sedět a můžu vám garantovat, že dnešní průměrné dítě se vydrží dívat na video tak 1 až 1,5 minuty. Bohužel. Takže když vydáte 8-minutové video, s největší pravděpodobností vám ho po 30 vteřinách ty děti vypnou. To jenom tak pro představu, jak to dneska funguje. A ano, chápu, že potřebujete nějaký ten neustálý stimul, takže furt tam musí být nějaká ta akce. Mě to tak hrozně vytáčí, protože to pak vytváří takový ten extrémní afekt a je... Ty videa jsou totálně fake. Já vám nechci kazit dětství a kompletně celé vaše vidiny o úžasnosti těch vašich polobohů, které sledujete, ani mě samotného, ale polovina těch videí jsou fake. K tomu se dobrovolně přiznávám a hlásím, taky jsem natočil 1 nebo 2 videa, které měly 3 hodiny záznamu a pak jsem něco posral v průběhu, tak jsem to prostě musel nafejkovat, abych nemusel celé video točit znova. A myslím, že jsem se k tomu v tom videu i přiznal a nikdo mě za to nesežral, což je možná způsobené tím, že se zrovna na tu sekci videa nikdo nedíval, ale to je úplně jedno. Já vám můžu garantovat,
že polovina toho obsahu, co sledujete, je naskriptovaná. A pak mě baví sledovat takové ty komentáře. Je, ty vole, ty máš štěstí, to je neuvěřitelné. YouTuberské štěstí mám já, jo. Já jsem tady jediný, kdo má povolené mít YouTuberské štěstí. Všichni, kdo jste se dívali na můj let's play, tak jste toho svědky. Zbytek je všecko scripted. Vůbec tomu nevěřte, ani uši mezi nohama. Další taková věc, která mě neskutečně sere. Ty vole, ty Niky. Sýr na curry je ještě v pohodě. Sýr na curry zní aspoň trošku chutně. Nemůžu uvěřit, že jsem mu dal tak chutnou přezdívku, protože jsem měl před chvílí mekáč. Jsem nažranej totálním svinstvem a zase se mi zbíhají sliny. Ale ty vole, bouchal. Ikon. Ikonová videa, vole. Víte, co je ikona? Víte, co jsou takové ty maličké blbosti, co máte na ploše? To jsou ikony. Ikona je zároveň někdo, ke komu vzhlížíte. Je to nějaká ikonická osoba třeba. Nebo někdo, kdo vám něco připomíná. To je ikon. Ikona. Já už to vidím. Čekám na tu dobu, kdy přijdou Niky jako salám, šutr, kladivo. Ty zlaté časy přijdou, já vám to prorokuju. Čekám na to a až to přijde, tak všichni budou říkat, Darkrai to říkal, na to si počkám. Vytrácí se nějak ta originalita, lidi v dnešní době si říkají křestním jménem, OK, v čerty, tak se jmenuješ Pepa, dobře, pojmenuješ si kanál Pepova videa a budeš říkat čau, já jsem Pepa. OK, nemůžu za to, že já jsem Darkrai, jsem neoriginální svině, která až moc fandí Pokémonům, tak jsem prostě skopíroval jméno Pokémona a upravil jsem si ho. Máme ikonická jména, Gamer, Krafák, House, ty vole, nevím, jestli ještě někdo v dnešní době sleduje House. Natáčí v dnešní době ještě vůbec Oveskas? Vím, že kdysi dávno mi někdo říkal, že kopíruju Oveskase a že jsem jeho druhá verze a že se snažím skopírovat jeho videa a jeho nápady. Přitom já jsem byl jeden z prvních, kteří na české scéně začali dělat shorty a tenhle ten formát videí, takže mi nikdo nebude říkat, že kopíruju Oveskase, když začal až tak 3 měsíce po mně. Ale jestli ještě natáčí, můžete mi to napsat do komentářů. Já tyhle ty lidi vůbec nesleduju. A v zájmu tohohle videa jsem si ano, pustil některá videa těchhle těch lidí. Nemůžu uvěřit tomu, že jsem to udělal, mám z nich srandu a je možné, že mi někdo na to řekne, že to je hej Darku, to je jenom kvůli tomu, že jsi slzy čuráček, který jim závidí ty prachy, které oni z toho mají a ten úspěch. Já vím, oni mají z toho 10 000 měsíčně a já se šudlím s tím, že mám denně sotva na rohlík, ale dělal jsem YouTube 6 let zadarmo, myslím, že to nebude ten důvod. To bude tím, že jsem prostě boomer. Ano, jsem salty čuráček. Tohle video bude klidně sprosté, už je to 3 minuty po začátku videa, takže sprostý být můžu, protože mi YouTube nesebere zpeněžení. Ale ten bouchal, ty vole. Další věc, náhleďáky. Já vím, já jsem sliboval před nějakou dávnou dobou, sliboval jsem, že můj kanál nikdy clickbait nebude. Naštěstí, to se musím pochválit, jsem si stále udržel jakousi míru úrovně, takže se poplácám po rameni, ale podívejte, ne, já nevím, já nemůžu z toho, když se podívám na ty náhleďáky a vidím tadyhle ten ksicht. Soráč, nic proti ikonovi osobně, ale když to prostě vidím, zvlhčím si kompletně spodní prádlo a jestli se teďka někdo smáli, tak vás ukřižuju, protože tohle to směšné být nemělo. Já to myslím vážně, ale you do you, sledujte si co chcete, mně to je jedno, já tady chci jenom v 10 večer si zanadávat, zastěžovat, protože dlouho si Darkrai na nic nestěžoval a jelikož všichni ví, že já jsem takové to hovado, které všechno rádo komentuje, když mu je potom hovno, jak říkám, já proti těm lidem vůbec nic nemám osobně. Vůbec mě nezajímají, vůbec nevím o koho jde, oni neví, kdo jsem já nevím, kdo jsou oni. Když na ně chcete koukat, tak si prostě koukejte. Ale nedivte se, že když uvidíte tohle, takže to video bude jako další kopie Fizzyho nebo další generic video, které uvidíte na YouTube. A to nás dovádí k poslednímu bodu, a to je obsah. Já nevím, já vidím pak tenhle ten komentář, počkejte, já ho tady někde mám. Syria Curry, nesmrtelná legenda s nápady a se skillem. Ten se ještě zapíše do dějin českého Minecraftu. Já nechci být zlý, Tobiáši. Nechci ti kazit dětství, ale... Nápady. Nápady. Můžu vám garantovat, že můžu rozjet nějaký náhodný zahraniční kanál a můžu hrát spojovačku s videí těchhle těch lidí, které u nás sledujete a s těmi zahraničními kanály. Takže jo, super originální nápady někde z Ameriky, Austrálie, nevím, odkud to mají. Nebudu na ně svině, protože se musím přiznat, já sám jsem taky pár videí, ne jo, kopíroval, inspiroval jsem se, ono inspirovat se je v pohodě, takže i oni, pokud se inspirují nějakým nápadem, good for them, protože jim to ušetří práci, prostě vezmou nějaký nápad a vytvoří ho ve svém vlastním stylu. Já jsem to udělal u svých shortů, viděl jsem v zahraničí někde v Americe,
Americe týpka, který natáčel taky zajímavosti o Minecraftu, o různých blocích, mobech, historii do jedné minuty, tak jsem to vzal, použil jsem ten jeho nápad a vytvořil jsem to kompletně ve své vlastní formě. A jsou z toho ty dnešní shorty, které obletěly prakticky Českou republiku, ačkoliv nikdo neví, že já jsem já. Což je možná na jednu stranu i dobře, protože pak na mě nebude pořávat nějaký čuráček tam na ulici. To je Darkrai, Darku, podepíšeš se mi? Já jsem svině, já bych se vám nepodepsal, bych vás poslal do hajzlu. Ne, jestli mě někdo potkáte na ulici a poznáte mě, i když vím, že většina lidí neví, jak vypadám, ačkoliv se tím nějak netajím a často postuju svoje fotky, tak mi prostě řekněte čus. Já se s vámi plácnu a půjdeme každý svým směrem, svojí cestou. Ale ten problém, který mám s tím obsahem v dnešní době, je ten, že abych se vůbec na něco takového vydržel dívat, tak bych musel vystrojit dva pohřby. První pro tu jednu poslední mozkovou buňku, která mi ještě zbyla, a druhý pro tu druhou poslední mozkovou buňku, která mi ještě zbyla. Pak bych už žádné mozkové buňky neměl a musel bych si píchnout nějaké sedativum, nebo já nevím co, nějakou směs intelektu, který by mi dal intelekt plus 50, protože je to jako kdybych dostal ve WoWku debuff, co mi dává intelekt minus 100%. Z nějakého důvodu nemůžu přijít na chuť tadyhle tomu obsahu. Je to možná tím, že, jak jsem už říkal, jsem boomer. Já nemám rád, když se lidi vyjadřují stylem jo a tak pojďme dneska natočit tohleto video, jo a dneska uvidíte něco, co jo jste ještě jakože neviděli, jo a je to strašně jakože mega, jo a musím furt něco jakože jo říkat, protože vůbec nevím, jak bych měl mluvit, jak jo, jak bych se měl vyjadřovat, jo a jakože dokáže si to představit, jak strašně otravné tohleto jako jo musí být. Já nevím, moje videa jsou asi kvůli tomu tak strašně nudná, protože neumím mluvit 20 minut v kuse o ničem a říct 50% naprosto zbytečných slov, které bych říct vůbec nemusel. I tohleto video má každé slovo pomaličku jiné a neopakuju furt ta samá slova, ale jako sorry, když si rozkliknu něco takového. A, otevř mi bránu, prosím tě. Jo, jo, jasný moment, tak. To je složitá brána, ti brďo. Mám chuť si vrazit kudlu do krku, protože tohleto není parodie. Tohleto je chabý pokus o to zahrát divadlo pro děti. Já vím, dětskám je to jedno, děcka to strašně baví, děcka mají prázdný obsah, na který by mohli koukat, děcka jsou prostě spokojená, ačkoliv jim to vůbec nic nedá, ačkoliv jim to kompletně vycucá jejich mozek a budou z vás takové ubrečené chodící mrtvoly, protože všem zase budete brečet, jak strašně špatní jste a jak nikdy nebudete tak hrozně dobří jako ten váš oblíbený youtuber. A to miluju, když mi nějaký debílek napíše, je, já bych taky chtěl být tak strašně dobrý jako ty jsi tak úžasný, takže dobrý nikdy nebudu. Já se pak podívám na jeho seznam odběru a říkám si, jo, dobře, chápu. Ne, nikdy tak dobrý nebudeš, mám 6000 odběrů, jsem strašně dobrý. Ne, jako pokud budete furt jenom čumět na lidi a budete hltat ten odpad, který vám lidi sypou do té vaší psí misky, ze které očekávají, že to sežerete, nedivte se, že tak dobří nebudete. Zkuste něco vytvořit. Je to i tím, že mám v sobě tu personu učitele, studuju učitelskou školu, mám v sobě přirozeně takovéto učitelství, rád lidem věci vysvětluju, rád lidi učím nové věci, takže není divu, že se snažím lidem něco předat a snažím se být aspoň vtipný, tak nějak na úrovni. Soráč, já se tadyhle tomu fakt nezasměju. Já jsem takový ten boomer, který se směje suchému humoru doktora House, který zrovna řekne člověku, že má rakovinu. Jo, aha, to je pro mě vtipné, to je humor pro mě. Tohleto ano, tohleto ne, soráč. A ano, vím, že tohleto video nikoho pomalu nezmění, že po dokoukání si na tohle video si neřeknete jo ty vole, on ten Darkrai má pravdu. Ty vole, ten by měl mít 500 000 odběrů najednou. Protože tohle to je vědění, které jsme ještě v životě neviděli, neslyšeli. Chápu, že se nic takového nestane a že každý si půjdete svojí cestou a zase budete koukat na co chcete. Já neříkám, nedívejte se na ně, čumte na mě, čumte na to, jak nudně programuju, ťukám do klávesnice. Ne, to neříkám, protože i vím, že programování není pro každého, ale říkám, zkuste být trošku produktivní, zkuste si vybírat, co sledujete a nenechte se jenom krmit hovadinama. 100% video, ve kterém máte něco jako našel jsem Herobrinův dům v závorce strašidelné, takové video vám fakt nic nedá. Tohle byste už snad měli vědět. Viděli jste těch videí stovky, měli byste to umět očekávat. Jenomže vy pak napíšete, je, to je super video, zabavil jsem se. A ten týpek si namastí kapsu na tom, jak vás ojebal a jak vás nakrmil hovadinama. Uvidíte za pár let,
let, až budete starší, budete nadávat podobně jako já, budete si stěžovat, budete mít stejný názor a začnete říkat, jo, to je ten trash, ty vole, co jsem sledoval před 5 lety, ty vole, jak na to někdo může koukat. Proč se ty děcka nedívají na něco lepšího? A pak si uvědomíte, že jste sledovali Sýr na Kari a vzpomenete si, že jste byli vlastně stejní čuráčci. Což o to, já jsem sledoval Gameramenta House, takže já mám co mluvit. Ono to tak prostě je. To je asi všecko, protože já jsem chtěl jenom objasnit pár lidem, kteří mají furt problém s moderním YouTuberem a moderními YouTubery a kteří mi neustále říkají, že jsem Sýr na Kari verze 2.0. Fakt nejsem, já jsem já, Sýr na Kari neumí programovat a není to 6000 debil na YouTube. Kdyby Sýr na Kari vedl tenhle ten kanál, tak už má 500 000. Já doufám, že někomu tohleto video něco dalo, že si někdo zastěžoval se mnou. Jinak to je můj recept na to, jak být spokojený, neustále se stěžovat, kdyby vás to zajímalo. Mějte se krásně, uvidíme se zase příště, koukněte na nějaký tutoriál. Ty vole, jděte něco nakreslit nebo něco dělat. Jděte si zacvičit a zatím čus. Hands up, then we gonna drop.